Zdravím vás u dnešního videa. Tohle video jsme ještě nikdy netočili společně. Jo? Jinak za námi, nebo pod námi je gauč, který znáte určitě z jiných videí. A my dneska budeme točit podle, už jste si přečetli, bylo to reakce na komentáře. Jo? Co byly pod minulým videem vlastně, to bylo video, kde jsme jako vařili, nebo spíš helča teda. A byly tam docela jako brutální komentáře, hodně jsme se u toho nasmáli. A no. Já jsem se nasmál. Já jsem nejdřív byla teda pěkně smutná. Byla smutná, jo. Byla v rage. No, to se střídalo. Ne, já jsem ani v rage nebyla, já jsem byla nejdřív smutná, hodně. Už jsem říkala, že už nebudu v žádném videu nikdy. Pojď blíž, ať ho viděj. Aha. No já radši ne, ty vole. Tak se prostě měla taky jako návaly, jak to říct, emocí. Jo, prostě smutná, rage. Smutná, rage. Pak bylo žasná a tak. No a jako by nemuseli jste, podle. To jsou prostě ta YouTube. Já jsem ti to říkal, já jsem jí říkal prostě. Prostě jsem jí říkal, když budeme točit na YouTube společně, tak očekávej, že prostě občas sem tam dostaneš bomby. Stejně jako dostávám já, prostě to tak je. Protože některý lidi jsou prostě oškliví a tak. Jo, prostě mají potřebu se vyjadřovat. Ty vole, to bylo se bomby v těch komentářích. No ale tady v tom videu jsem dostávala bomby jenom já. Ty já jsem taky dostával. No ale trošku jenom. Že mám velký báchor, vole, a tak dále. Jo. No nicméně, my přejdeme k tomu jádru. Jo? Takže my tady máme ty otázky a Helča bude vždycky číst a budeme na to nějakým způsobem reagovat. Budeme číst všechny ty otázky, komentáře. Co jsem řekl? Protože jste tam napsali taky odporný komentáře. Takže prostě, ale my budeme číst všechny ty komentáře. Tak vám tady na ně zareagujeme. Takže, ale na všechny komentáře. Nejenom na ty hnusný, ale i na ty hezký. Jsou tam asi dva. Ale to není pravda. To není pravda. No tak pojď, já odložím vív. Ty to budeš, já ne, můžu. Tak já to budu, co teda? Tak já to mám číst, jo, teda. Ne, ty to, já nevím. Tak já to teda, já to nechci vyslovovat, tady ty hnusný dělej, slova. Dělej, vem si to. Na moji, vem si to, moji osobu. První komentář. Je hezký. Jo. Jo. Je to sranda a videa super, ale Helča by měla ubrat svou sypačku. Znova. Ještě jednou to řeči. Je to sranda a video super, ale Helča by měla ubrat s tou sypačkou. No. No dovol. Jakoby. Jako, já se k tomu vyjádřím. Jako Helča má hrubší hlas prostě od jak živa. No tomu se tam ještě dostaneme velmi hodně krát. Jasně, jasně. Jo. Není to způsobeno sypačkou. Jo, není prostě. Helča má takovýhle hlas prostě. Já mám prostě takovýhle hlásek jako koní pásek. Ale nemá nějaký hroznej, vole. Jo, to kolikrát vidíš ty ženský prostě co cvičej, mají úplně brutální, vole, ten hlas. No a teď jsem chtěla pustit tu Valerii, jaký má třeba hlas. Víš, jakoby, co, abyste věděli, co je hrubý hlas. Ale ne, tak oni vědějí to prostě, a vole. Oni vědějí hovno, když to tak. Ne, prostě některý ty holky, co cvičej a berou to fakt jako vážně, tak mají prostě hlas jako já zhruba. Podívejte se, jaký hlas má Miley Cyrus, ty vole. Jo, přesně, tak. A to je, vole, a ta paní ani zpěvačka. Přesně na tak. To, že by sypala něco. Jo. Prostě já mám takovýhle hlas, bohužel mi takhle byl od Pána Boha nadělen. A mojí maminky. Nadělen. Yeah. Jo, prostě nemám takovej ten hlásek. Prostě nemáš. Bohužel. Já jsem ráda. Já jsem taky rád, já to nemám rád. Třeba to se líbí. Jo, mě to vadí jakoby ty písklavý hlasy. Co dál? No, takže to tak byl asi jeden komentář. Další. Další komentář. Prej beton svaly a pupek je dědek, co chodí večer na 10 piv. No. No tak to se můžu vyjádřit zase já. Dobře. Věřte mi, že František nechodí na 10 piv. Jo. Za celou dobu, co jsme spolu, měl František tak 2 piva. Po každý jsem si myslela, že mě čeká vášní Vánoc, protože si trošku přihne, ale bohužel po jednom kozlu usnu. U mě to má opačný efekt. Přesně. Já jako vytuhnu vždycky. Jo, ale jako... No. A pupek teda rozhodně nemá. Má jak? Krásný pupíček. Pupíček. Jednulý pupíček. Ale každopádně, abych to jako objasnil, tak ten pupek je jako z toho množství jídla. Jo, co do sebe jako tlačím, tak prostě mám nafouklý báchor přes den. Jo, ráno se zbudím jako plochej, víceméně. Víceméně. Jako... Že to snad znáte od sebe, ne? Prostě. Když se nažerete idioti, tak taky máte prostě velký báchor. Přesně, no? Občas člověk má prostě, já furt nevím, kam mám koukat, já jsem idiot. Do kamery. Ne, já se furt dívám na sebe, víš? Já takhle. Prostě každý má občas na fouklej báchor. Přesně. Nevím, co vás na tom tak vzrušuje. No právě, že asi nic. No. Další komentář, to je určitě nějaký kuchař.
Do okurky patří voda, nebo i smetana se dává. Jen tak, kdybyste to nevěděli. Ale když nemůžete, no tak dieta. A kdo dává do okurky smetanu? Tak dává se občas. Jo, jako do salátu. Ano, dává se, dává se. A já ráda bych se ho tam dala, já to mám ráda. Ale my jsme bohužel v dietě, jo? A to on tam píše. Jako takže na jeho obranu se teda tady jakože připomenu. Dobrý, jdeme dál. No. Další komentář. To jsem se nasmála. To byl účel, jo? On někdo to jako nepochopil, že jako, no si myslím, jako, že reálně to asi uvaření ty lidi. A tak chtěli jsme tam uvařit. Jako jo, ale jsme vám chtěli ukázat to, co si prostě jakoby vaříme, když jsme takhle jako v režimu. Ale samozřejmě to měl by jako hlavním, jako ten účel byl jako sranda, prostě zasmát se. No jasně. Hm. Takže jsme rádi, že jste se zasmála. Jo, paní Pavlíno. Ano. Opravdu jsme moc rádi. Ano. Skincare je pro ženy. To je, kdybych si vzal sukni. Ať si slečna vybere nějakého transmetrosexuála, šamponka, pokud chce, aby chlapi používali tohle. To vůbec není pravda. Já si myslím, že chlap by se o sebe měl jako nějakým způsobem starat, každý chlap, v každém věku. Dobře. Jo, já prostě nepoužívám SPF, jo. Já jsem nechtěla, aby František používal jako skincare lineu celou, jo, jako 12 produktů, jako používám já. Já jsem prostě chtěla, aby on, a chci dál, používal SPF, protože SPF je super jako prevence proti UV záření. Takže prostě to jo, je jako, ne, já nechci prostě, aby mi tady předčasně zestárnul a aby ve 40 vypadal na 60. Jo. Jestli ty chceš vypadat ve 40 na 60, vypadej si tak. Tak, pohodě. Ale já nebudu, protože mám tady SPF filtr. Přesně. Dostanu. Přesně. Jo. Tak, další komentář. Taková pohodička. Jehe. To jsme rádi. To jsme rádi, opravdu je pohodička, i když se to tak teda občas se to tak nezdá. Nezdá. Jo, že možná tady vedeme boje prostě na život a na smrt, ale máme pohodu. My máme takovou pohodu, že se vám může jenom zdá. Tak, další komentář. Já jí žeru. Víš, že to máš. To je dobře. Tome. Další komentář. To ani ne... Přeště to ty, já to nevyslovím. Vy jste tak odporný. Tomáš Doležal, 9425, už jí chybí jen vousy. Můj názor je takovej, že jako Helča je velmi jako žena. Když se na ní podíváš na ten obličej, když se na ní podíváš na ten, pojď blíž. Koukněte se na ten obličej, ten obličejíček, tam jako vousy, jo, pořád i s vousama by to byla žena prostě. Jo, takže... Mám vousy nebo nemám? Nemáš. Tak tam šáni radši, aby se přesvědčili. Nemáš, jo. Prostě i ona, i kdyby měla vousy, tak pořád je víc žena než 90% žen. A já ti řeknu, komu ještě chybí vousy. Tomáši Doležalovi, 9425. Tomu chybí kuličky. Uh-huh. Ty jsi tady ještě něco hele takhle to. Já jsem mu odpovídal, já jsem to přijde jako chlapský. Jo. To on tady píše, že... Minimálně hlas, narvaná testiáka máš po koule. Jo. No. Nesmysl. Jedinej, kdo... Jo, jsem chtěla říct, kdo není narvaný cestákem. No, tam přijde. Jsem já a Tomáš Doležal. Jo, Kalousek. Doležal. Doležal. Jo. Další komentář. To je od našeho kamaráda. Od našeho kamaráda, tak to asi nemůžeme počítat. Tady už to taky viděl ve videích. Helča je super a Franta je profík, on to ustojí. Míša je dobrý. Míša je prostě dobrý, no. Míša je náš kamarád. Jo. Zdravíme tě, Míšo. Jo. Další komentář. Že jste skvělý pár, to už víte. Že je to asi všude stejný, ve fitness páru jsem psala Helče taky. Je pravda. Jinak trhaný v mikrovlnce je super, nemusíš ho ohřívat na studené pánvičce. No, dobře, děkujeme. No, vidíš, jo, takže příště do mikrovlnky. Zkusíme. No, uvidíme. Děkujeme, Péťo. Tak, další komentář. Já to nechci číst, mě to dělá problémy prostě. Nic proti, ale z videa to na mě působí, jakože vám to jde v posteli, ale v normální konverzaci a fungování v domácnosti asi ne. Já jsem se k tomu jako vyjadřoval, že nám to jde jako všude. No. Jak v posteli, tak doma. Jo, a máme jako i společný jako témata, jo, konverzujeme do noci, jo, takže možná to na vás třeba působí, jo, že vedeme, říkám, nějaký fajty tady, ale vůbec to tak jako není. Jo, my žijeme klidný a spokojený život, jo, jsme v pohodě prostě. Jsme zamilovaný. Ano. Je nám moc dobře. Je nám moc dobře. Dej mi pusu. Dobře.
Jo, tady ten Borec vypsal ty... Jo, to je strašně dlouhý, to číst nebude. To je super. Borec tady prostě vypsal jakoby jeho oblíbený hlášky z toho videa a přidal časy. Jo, takže to si můžete podívat, můžete si pustit. Vlastně nám zkrátil jakoby... Jo. Ušetřil váš čas, protože tam vypsal všechny důležitý momenty, vtipný. No, ale to je hezký komentář, takže jo, to díky. Jo, to jo. Pro ty, co nedokoukali, tak Fanda jde do nové kategorie, a to do kategorie párů. To je léž. Tam nejde. Tam nejdu, no. To nejde. My ale každopádně jako dobrý vtípek. No. Jo, jo. Ale kdyby to šlo, tak do pár budu samozřejmě. Já to nechci číst ty ošklivý komentáře. Mně to nejde prostě přes pusu. Asociální modojet. Jo. Většina těch dnešních buzen to má ráda, ty masky a skincare. Jo, to nebyl hnusný komentář, ale vlastně aha, jako... Taky to vidím všude možný, nicméně jsem na Fandově straně, chápu ho. No, jo. To už jsem čet. Dobrý příklad je krásná zvíře, nebo velký smradlavý chlupatý trhač kund versus křehká dívka, a neprotiklady se přitahují. Ale každopádně a pochopíchatelně je opalovací krém dobrá prevence před UV zářením a je dobré ho zařazovat. Ano. Jo, že ten komentář byl úplně v pohodě, jo, jako on point prostě. Ano, přesně. Jo. Další komentář je smajlík biceps. Veru 8389. Vůbec si těch komentářů nevšímejte, video za mě super, pobavila jsem se. Kdo nebyl ve vztahu, tak si ani dokáže představit, co to obnáší a má vlastně jenom zkreslenou představu. Doufám, že budete takhle točit dál, protože v komentářích každý chytrý a byla by škoda, kdybyste kvůli ním změnili content nebo méně spolu nahrávali. My to víme jako no. Nebo já to teda, já si to jako uvědomuju, Helča samozřejmě není tak zkušená jako já. Na YouTube. Na YouTube, takže prostě jsem jí to musel trošku objasnit, aby to prostě pochopila, jo. No, mi líto, no. No, ale to nemusí, prostě, jo, to tak je. Takže neboj se, my budeme točit dál, nahrávat dál, bude stejný content, nebo lepší, možná. No, jestli mi tam budou dávat takovýhle bomby, jako, tak no, možná se to rozmyslím, nevím. Ne, zapomeň, prostě jedeme dál, ty bomby, ne bomby. Tady Sedlis. Další video by bylo super, kdyby svařil jen ty a něco pořádného, ne kuře z rýží. No, tak to jsi ještě neviděl vařit. No, neviděl jsem vaření to kuře z rýží, jo, takže to by bylo, kdybych vařil cokoliv jinýho, tak by to bylo velký brutál, jako. Ne, bych to se ani neuvařil, já nevím, to by bylo vlastně nedalo jíst, jo. To by toustíky mi děláš vůbec a vajíčka. To jo, tak to jako, to, samozřejmě, ale myslím, týpek chce asi nějaký, jako, nevím, vyšší gastronomie. Jo. Takže no, tak. To nevím, ty. Třeba někdy. Další komentář, Fando, srovnej si tu ženskou. Já si myslím, že je srovnaná, jako. No, ona jenom jakoby na tom videu machruje, ale nevíme, kdo je pán doma, jako tady. Já. Přesně. Ty. No. Jo, ty. Jsem, jo, ty. Další komentář. Michal Přibyl. No, co si budeme povídat? Oba nasypaný hlas dělá svoje. Ale... Co si budeme, každý ať si dělá co chce, dneska nikdo není svatý, každopádně mě ty jich videa baví, přijdou mi teď hodně takový vztahový, srandovní, na nic si nehrají. No tak, trošku sypu, no, co on dělá. No tak mám nasypaný hlas. No, jste tím, posypkává no, prostě. Jste, no. Jenom zlehka posypkávám tady, taký drobení. Tak, já už mám takový hlas. No. A ty, no, ty jsi se tak narodila, ta má hlas takovej, no, prostě. Prostě mám, no. Ale jinak jsme rádi, že se ti jako videa líbí, že ti to přijde srandovní a tak, to je jako fajn. No, takže jako dobrý komentář v podstatě. Tady od Danči Bečkový. Neboj, Heli, dej celou, však to oloupeš, já z vás nemůžu. No, takže zdravíme Danču Bečkou, Danča, protože Danču máme rádi. Danču máme moc rádi. No. Přesně tak. Tak 369, to je jako jméno toho profilu. Helča je hodně drsná, měla by malinko ubrat, jinak to nemůže dlouho vydržet. Je hodně dominantní, i ten hlas má na ženskou docela hrubej. Jako, v tom minulém videu byl jako největší favorit tvůj hlas, bych řekl. Jo, jakoby, to byl hlavní jako point. Já přesně nevím, co je na tom taková senzace, jako. Mně to nepřijde jako nic, jako, že nějaký hrubej. Jak jinak, jak s tím žiju celý život, tak jako no. Mě nikdy ani nenapadlo se nad tím zamyslet, vlastně, no. Přesně. Prostě takhle mluvím, no. Prostě takže jako, my jsme s Helčou vlastně už 9 měsíců a jako drží to relativně v pohodě, jako bez hádek, jo, takže asi... Jsme jako, dobrý, jako nemáme v plánu jako se rozcházet. Zatím ne. Ale no. Dáme ti vědět, když tak. Tak, rozhodně to budeš vědět mezi prvníma. Určitě. Jo, tady Helča je hodně sexy, jak je ostrá a dominantní, ale myslím si, že snad i v posteli to František schytává připínákem.
tak a co si piješ, že jo? Já jsem chtěl říct, že jakoby tyhle ty praktiky jsme ještě neskoušeli, jo, ale jako bavili jsme se o tom. A tak nekecej, no. No tak jednou, no. Si to máš rád. Tak jednou, no. No tady máme ve skříni, František občas prostě má na to náladu. Přece jenom jsem závodil ve fyzik. Přesně. Takže prostě pouza komíne, moje nejsilnější pouza. A já jsem prostě velká nasypaná opice, takže tady jsou ty role jasný prostě. Prostě dělám komín. No, a je to dobrý. Jo, je to super. Tak večer nám. To dráždí prostatu, je to dobrý. Fakt. Martin Michálák, 2243. Příští video rovná se rozchod. Vůbec se k sobě nehodíte. Vsadila bych se o něco. No hele, tyhle to je jakoby další video, takže jsme se nerozešli. Ještě. Mm-hmm. Jo. Takže si prohrál. Tak. Jo. Nebo jsme se rozešli a čistě tyhle to je jako biznesová záležitost. Ne, nerozešli jsme se. Jo, takže si prohrál. Tak. Jo. A to je poslední komentáře od Simony Malachovový. Jo. Tak pojď tady si stoupně a ukáž a smelík brambora a tak. To bylo, jak jsem loupal ty brambory. Jo, takže komentář si to asi líbilo. No. Tak. To všechno. To byly komentáře vaše odporné, hnusné. Ale některé je hezké. Já se přestanu můžu přenést, prosím. Tady počkej, tady budou bomby, jak si ne. Protože jakmile se přestanu můžu přenést, tak ty lidi ještě větší bomby. Protože uvidějí, že to, přenést, že to trápí, dochází nám to. Ne, jsem v klidu. Musíme ukončit video, mějte se. Čus. Nazdar.